Milí posluchači, je středa 1. února 2023 a my si povíme spousta novinek. Začneme například doplňujícím rozhovorem na téma slovenského hlasování o datumu předčasných voleb. A dále se podíváme samozřejmě i do Itálie a na domácí scénu. Takže vám přeji pěkný poslech. A nyní tedy začneme tím rozhovorem. Minulý týden jsem s Miroslavem Jurišem, korespondentem ze Slovenska, probírala referendum a následné hlasování, co se týče právě těch předčasných voleb. Takže včera se rozhodlo a my vám o tom podáme zprávu. Takže já tě vítám na Svobodném rádiu a jak jsem již předeslala, my zde máme takové krátké pokračování našeho rozhovoru z minulého týdne. Já nechám na tobě, aby jsi nám řekl, jak to dopadlo, jak dopadlo včerejší hlasování o datumu předčasných voleb a co se všechno dělo. Tak dopadlo to tak, že budou teda předčasné volby na Slovensku, budou 30. septembra. To znamená, že jako současné volebné období se zkrátí plus minus o pol roka. Nebolo teda súlad politických strán v tom, kedy by to malo byť, pretože opozícia vníma vládu ako mimoriadne škodlivú a chcela to čo najskôr 27. mája. Strany vládnej koalície alebo aj bývalé strany vládnej koalície sa im zdalo, že by to bolo lepšie až na jeseň. Zrejme si od leta sľubujú nejaký ten zvrat v tej verejnej mienke. A tak boli pozmeňujúce návrhy, ktoré mali urýchliť konanie volieb, neprijaté a určil sa ten termín 30. september. Už to aj opozícia vytiahla na vládnu koalíciu, že máme voľby na deň Mníchovskej zrady. Jedna taká dôležitá informácia je, že prezidentka Čaputová má teraz v rukách veľmi silný nástroj, môže podľa vlastného uváženia vymenovať úradnickú vládu. A oznámila teda premiérovi Hegerovi, že v prípade, že uzná za vhodné, teda posúdi nejaký krok vlády ako jej zlyhanie, tak je pripravená tú úradnickú vládu vymenovať. Otázka je, čo ona chápe ako zlyhanie. To môže byť asi trošku iné chápanie a chápe občan. Možno nesplnia takú úlohu zo zahraničia a bude to považovať za zlyhanie. Tak to je zajímavá informace. No a co říkáš na to, jak dopadly tady v České republice ty volby na prezidenta? Vítězstvo generála Pavla jsem tak trochu aj očakával. Poznají trošku teda tu společenskou realitu a určitě teda ještě daleko větší vplyv médií na společnost je v Čechách, jak na Slovensku, ale že to bude až tak vysoko, som nečakal teda. Som čakal, že to bude menší rozdiel, alebo v prípade väčšieho rozdielu, že bude menšia účasť a ani jedno z tých očakávaní sa nenaplnilo. Na internetu se lidé pozastavují nad podobností tří prezidentských výsledků, tedy toho českého, slovenského a francouzského. Co ty na to? Tak tu môžem trošku Slovensko z tohto vynechať, pretože som niekoľkokrát bol členom volebnej komisie a nehovorím, že nedá sa niečo tam v prípade chcenia urobiť, ale to by sa muselo urobiť na úrovni okrskovej volebnej komisie a keď tam všetci nanominujú, všetky strany, vládne aj opozičné, svojich zástupcov, tak myslím, že je to ustrážiteľné a tá zápisnica okrskovej volebnej komisie je odsledovateľná od
teda od tej okrskovej komisie až po celoslovenské výsledky. Ja si raz pamätám, že keď boli pochybnosti o voľbách, tak som si počkal na štatistický úrad, jak vydal dokument, teda excelovský dokument, ktorý bolo dosť ťažké zrátať. Som musel využiť na to všetky svoje znalosti, lebo to bolo veľmi veľa aj tých okrskov. A to číslo sedelo teda presne na jeden hlas. Takže ak by sa niekde niečo udialo, tak by to mohlo byť len vo volebných okrskoch, kde teda neboli vhodné postavené tie komisie, alebo kde komisie lajdačili. A myslím, že taká situácia je veľmi málo pravdepodobná. Určite by nespravila ani len toho percento. Takže ak niekto naznačuje, že tie výsledky mohli byť už dopredu určené a zrátane nejaké osobe, tak nie je to slovenský prípad. Takže stojíme před takto rozpolcenou společností? Slovensko je rozpoltené veľmi. To sa už ako si vytvára tá skupina ľudí, ktorí nemusia vládu, nemusia Európsku úniu, nemusia prezidentku. A títo sú zase médiami nazývaní ako dezoláti a podobne, alebo tými, ktorí sa tvária, jak sa hovorí ten starý socialistický výraz, uvedomelo. A tieto dve komunity už medzi sebou nekomunikujú, sa skôr len urážajú navzájom. A je to bude to ešte veľký problém, že ako v rámci štátu spolu vyžiť. Teda. Všimli jsi si i u vás na Slovensku například mezi lidmi, speciálně mezi jistými nebo jistou uvědomělou mládeží, mající již samozřejmě volební právo, že často ty jejich odpovědi a různé ty názory jsou vlastně tvořeny naprosto stejnými výrazy, naprosto stejnými větami, úplně jako po kopíráku, dá se říci. Nepřipadá ti to něco jako manipulace nebo dokonce použij slovo indoktrinace? Tak jedno je asi společné v obidvou krajinách, že mainstream, no nemôžu tí novinári písať to, čo chcú, alebo tak, jak veci vidia. A vždycky musia dodržovať tú nejakú líniu, ktorú sa dozvedia ráno, teda pri príchode do práce. Potom je rozdiel v tom, že ako, do akej miery národ zase sa preorientuje na alternatívu, do akej miery toto odhalí. A potom aj kvalita tej alternatívy, pretože aj v tej alternatíve sa teda vedia objaviť veci, ktoré sú veľmi vzdialené od reality. Ale zvyčajne je to nejaká neodbornosť alebo niečo také toho, kto to píše. A nie je to politický mantinel, ktorý by tá alternatíva mala. Tým pádom tá alternatíva získava ďaleko viac čitateľov už. Teda pod alternatívou môžeme chápať aj rozličné tie sociálne siete, kde si ľudia posielajú tie informácie, niekedy ozaj teda prekvapivé odhalenia, niekedy aj teda odhalenie niečoho, čo reálne není, alebo niečo zle pochopené. Ale väčšina Slovákov verí viacej týmto alternatívnym médiám, pretože tie mainstreamové ich už sklamali. Napríklad jeden z takých ukazovateľov, ktorý teda sa poukazuje na to, že tie mainstreamové médiá nestoja za veľa, je vojna na Ukrajine, kde slovenské médiá už po vyše roka píšu o víťazstvách Ukrajiny a podobne. Každé teda ukrajinské víťazstvo mimoriadne nafukujú a ten čitateľ sa ešte potom oprávnene pýta, že prečo ešte nie sú na Červenom námestí. Tak samozrejme, zdroje je třeba veľmi dobře kontrolovať a jak ty říkáš, niekto je kontroluje a niekto třeba méně. To je potom samozrejme väčšinou Facebook, sociální sítě a tak dále. Tam každý může něco přidat. Nicméně máš ještě něco k tomu hlasování, které probíhalo včera na Slovensku o těch předčasných volbách? Je důležité pochopit jednu věc, že keď se hlasovalo o uznesení, tak se hlasovalo o troch různých dátumoch předčasných volieb. A vládna koalícia bola teda uzrozumená s tým najneskorším a opozícia chcela
čo najskorší. A potom sa, bol to taký určitý tanec na hrane, že nebude dostatok hlasov. A tým pádom by predčasné voľby neboli vôbec. Tak mnohí teda hlavne nezaradení poslanci boli ochotní podporiť všetky návrhy, ktoré padli, takže všetky tri termíny a až teda pokiaľ sa nedojde k tomu, že sa získa potrebný počet hlasov. Aha. Takže opozícia, ktorá nehlasovala za predčasné voľby, nie je to o tom, že ona by ich nechcela. Oni nesúhlasili s tým septembrovým termínom. A nesúhlasili, lebo chceli skorší. No to ešte potom, že teda, že aký bude ten predvolebný boj, že čo všetko sa tam bude robiť. V podstate už začínajú také prvé príznaky predvolebného boja, a do ktorých je teda aj teda vnesená aj Česká republika s tým, že sa tam našiel dokument, ktorý potvrdzuje spoluprácu jedného z lídrov frakcie v OĽaNO, Jána Budaja. Tak nie je to vec nová, to sa hovorilo roky, že Ján Budaj spolupracoval so štátnou bezpečnosťou, takže niektoré médiá to prinášajú teraz ako správu, ako horúcu novinku, že sa našiel dokument, ktorý to už definitívne potvrdzuje. Iné médiá zase snažia sa to zmierniť, že on síce spolupracoval, aj tak s ním neboli spokojní, lebo nerobil to, čo štátna bezpečnosť od neho chcela a podobne. Čiže ide o to, že kto tie médiá ovláda a čo majú tí novinári prikázané napísať. Takže a potom sú aj takí, že ktoré napísali aj jeden, aj druhý článok. Tak jedného aj druhého typu. Nič iného. Tak tam politické strany sa k tomu vyjadrujú tak, že Smer vyhlasuje, že odchádzajúca vláda a strany, ktoré za ňou stoja, sa snažia získať čas, aby mohli viesť proti opozícii policajnú represiu a cez ňu teda ovplyvniť výsledky volieb. Medzi ľuďmi je teraz čoraz väčšia obava z toho, že budeme zatiahnutí do toho konfliktu na Ukrajine a že to zatiahnutie môže prebehnúť skorej, ako prejdú nové voľby, že nás do toho zatiahne ešte stará vláda. Takže to je asi také, že jak to vo verejnosti rezonuje. Tak já ti děkuji i za tento dnešní příspěvek. Pěkný zbytek večera prajeme. No a jak se k těmto předčasným volbám, k tomu datumu, vyjádřil například slovenský europoslanec Milan Uhrík za hnutí Republika, tak to se dozvíte nyní v převzatém pořadu z jeho YouTubeového profilu. Tak. A máme to za sebou. Slovensko sa konečne dočká predčasných volieb. Tou zlou správou je, že predčasné voľby budú až v septembri. A dovtedy čaká Slovensko doslova divoký západ. Pretože tá vláda, ktorá tu ešte tých 8 mesiacov má vládu, bude robiť všetko preto, aby rozkradla tie zostávajúce miliardy z eurofondov, aby si prostredníctvom rôznych balíčkov kúpila priazeň sklamaných voličov a zlikvidovala zvyšok opozície. Parlament, ktorý tu má ešte tých 8 mesiacov v úvozovkách fungovať, bude divadlom rozmanitosti. Jednotliví poslanci sa budú pretekať o to, kto viac zaujme média a kto príde so zaujímavejším alebo šialenejším nápadom. Hnutie Republika hlasovalo za májový a júnový termín predčasných volieb. Septembrový termín predčasných volieb sme nepodporili a ani nepodporujeme. A pokiaľ bude nejaká ústavná možnosť, tak sa pokúsime tieto voľby presunúť na nejaký skôrší termín. Pokiaľ však voľby budú vyhlásené v septembri, tak urobíme všetko preto, aby sme zabojovali o priazeň voličov a aby sme Slovensku poskytli alternatívnu a lepšiu budúcnosť. A som presvedčený, že tieto septembrové voľby budú politickým hrobom pre strany súčasnej vládnej koalície a občania si konečne zvolia normálnu a rozumnú vládu. A nyní vám pustím ešte prevzatý pořad z Facebooku. Je to pořad, aby bylo jasno, paní Bobošíkové, a zrovna zde se jedná o velice ožehavé téma, o kterém se velice mluví a diskutuje mezi lidmi. Víte, že vláda chce urychleně v Poslanecké sněmovně schválit novelu zákona, který usnadní a urychlí mobilizaci?
Víte, že podle současných zákonů mohou být do boje povoláni téměř všichni občané naší země ve věku od 18 do 60 let? A víte, že výjimku z branné povinnosti mají mít nově vedle poslanců, senátorů a ministrů i europoslanci? Pojďme na to. Bylo až podivuhodné, jakou hysterii vyvolalo u vládních politiků a jim zpřízněných novinářů slovo voják na billboardu jednoho z prezidentských kandidátů před druhým kolem prezidentské volby. Zněla doslova jednohlasná mantra o strašení občanů válkou. Poslechněte si. Jsme tady jako Česká republika v situaci, kdy tady straší válkou bývalý premiér, kandidát na prezidenta za podpory a hlasitého potlesku otroků z ANO, kteří také s ním v tomto smyslu souhlasí. Jak hnutí ANO porážku vstřebá a proč v kampani strašilo válkou? Ne, strašilo se válkou, pane poslanče, jednoznačně. A on je ten, kdo straší tou válkou. Andrej Babiš tady všechny prostě vyděsil. O tom, že hovořit o vojácích, mobilizaci a válce je zcela na místě, přitom svědčí výrok náčelníka generálního štábu armády České republiky Karla Řehky. Ten minulý týden prohlásil, že v případě války NATO s Ruskem by naše země musela výběrově mobilizovat. Protože, aby bylo jasno, víme, že takové výroky nejsou náhodné, podívali jsme se do legislativy. A zjistili jsme, že vláda na začátku ledna potichu schválila balík zákonných změn v oblasti obrany. Mimo jiné požaduje vyšší pravomoci v oblasti sběru osobních dat pro usnadnění a urychlení mobilizace občanů pro službu v armádě. Požaduje i vynětí europoslanců a strážníků z povinnosti bojovat v případě války. Příští týden má změny projednávat sněmovna. A pozor, vláda chce po poslancích, aby změny v oblasti obrany projednali a schválili již v prvním čtení. Tedy žádná široká parlamentní diskuse ve výborech, která by přilákala pozornost veřejnosti, ale rychle a potichu. Přitom táž vláda v prezidentské kampani drsně okřikovala každého, kdo o válce hovořil a osočovala ze zbytečného strašení. Zajímavé je, že se název balíku legislativních změn v oblasti obrany v průběhu schvalování měnil. Nejprve se jmenoval návrh zákona, kterým se mění některé zákony v oblasti obrany v souvislosti s ozbrojeným konfliktem na území Ukrajiny vyvolaných invazí vojsk Ruské federace. Aktuální název balíku změn zní návrh zákona, kterým se mění některé zákony v oblasti obrany. A zajímavé je i to, že poslední autorské korekce návrhu zákona neprobíhaly na úřadu vlády nebo na ministerstvu obrany, nýbrž na štábním informačním systému armády České republiky. Neboli náčelník generálního štábu armády České republiky Karel Řehka evidentně věděl, o čem mluví, když hovořil o výběrové mobilizaci. Akorát promluvil v době, kdy tato informace mohla rezonovat s očividně realistickou volební kampaní Fialou nenáviděného Babiše. Aby bylo jasno, jsme analyzovali, kdo a za jakých okolností může být v naší zemi mobilizován. A budete se divit, jak snadné to je. Povolávací rozkaz může dostat každý občan České republiky, na kterého se vztahuje branná povinnost. Jde až na zdravotní a politické výjimky o všechny muže a ženy ve věku od 18 do 60 let. A víte, co to je branná povinnost? Podle zákona je to povinnost občana České republiky plnit povinnosti ozbrojených sil, tedy přijmout povolávací rozkaz, jít k odvodu a vykonávat činnou vojenskou službu. Pokud jde o onu výběrovou mobilizaci, kterou zmínil náčelník generálního štábu Řehka, mohlo by k ní dojít ve chvíli, pokud by parlament vyhlásil buď stav ohrožení státu nebo válečný stav. A opět pozor. Stav ohrožení státu je vyhlašován parlamentem, pokud je bezprostředně ohrožena nejen svrchovanost státu nebo jeho územní celistvost, ale také pokud jsou ohroženy jeho demokratické základy. A jak v současnosti víme, demokratické základy státu ohrožuje podle vládních politiků každý, kdo s nimi nesouhlasí. Jde tedy o ustanovení, řekněme, velmi politicky elastické. Pokud by došlo k vyhlášení válečného stavu nebo stavu ohrožení státu, víte, co se stane? Vláda nařízením rozhodne, kolik a kteří občané budou povinni vykonávat činnou vojenskou službu. Chcete-li bojovat?
Určí, kdo dostane povolávací rozkaz, a to podle ročníku narození nebo podle odborné kvalifikace. A jestli pak víte, kdo by povolávací rozkaz nedostal? Do armády se nepovolávají občané bez končetiny. Nevidomí, neslyšící, němí, postižení vadou nebo nemocí, která znemožňuje samostatný pohyb. Nebo lidé postižení těžkou formou nevyléčitelné nemoci. To ale není všechno. Povolávací rozkaz nedostanou také poslanci a senátoři, členové vlády, soudci Ústavního soudu, prezident, viceprezident a členové Nejvyššího kontrolního úřadu, členové Bankovní rady České národní banky, občané ve funkcích s diplomatickými a konzulárními výsadami a imunitami, hejtmani krajů, primátor hlavního města Prahy, ředitelé krajských úřadů a ředitel magistrátu hlavního města Prahy. Vládní úprava, která v tuto chvíli leží v poslanecké sněmovně, zbavuje branné povinnosti ještě také europoslance a dokonce i strážníky, kteří mají v případě vyhlášení válečného stavu nebo stavu ohrožení státu, cituji, zajistit pořádek a klid. A víte, proč je pro vládu novela tak důležitá? Protože prý současný zákon neumožňuje provést mobilizaci včas v potřebné době, tak, aby doplněné a vytvořené útvary mohly být nasazeny k plnění bojových úkolů v požadovaném čase. Bez novely by podle vlády bylo nutné vést marketingovou kampaň a dokonce by hrozila i korupce. Důvodová zpráva však upozorňuje i na možná rizika. Po mnoha letech, kdy občané nebyli povinni strpět úkony související s jejich brannou povinností, může ve společnosti docházet k určitým projevům nevole s nově vyžadovanými povinnostmi. A pro ty, kteří by se chtěli mobilizaci vyhnout, je připraveno vězení. Neplnění branné povinnosti je totiž trestným činem. Tak například. Kdo sebe nebo jiného učiní trvale nebo dočasně nespůsobilým nebo méně způsobilým k plnění branné povinnosti v době míru, bude potrestán odnětím svobody až na 2 léta. Pokud ovšem bude již vyhlášen válečný stav nebo stav ohrožení státu, hrozí takovému člověku až 10 let vězení. Bude rovněž potrestán každý, kdo se nedostaví k odvodu v úmyslu svou odvodní povinnost nesplnit nebo ji oddálit, a to odnětím svobody na 6 měsíců až na 3 léta. A konečně, kdo v případě, že neobdrží povolávací rozkaz, nenastoupí za stavu ohrožení státu nebo za válečného stavu mimořádnou službu v ozbrojených silách na základě veřejné vyhlášky nebo mobilizační výzvy, ač mu v tom nebránila žádná zákonem předpokládaná překážka, bude potrestán odnětím svobody až na 3 léta. Mimochodem, vládní novela zákonných změn v oblasti obrany se ve své důvodové zprávě odkazuje také na strategickou koncepci schválenou na summitu NATO loni v létě. Podle této koncepce v euroatlantickém prostoru nepanuje mír. Mír je přitom definován jako stav bez války. Tak co myslíte? Kdo tady straší válkou? No a co se týče nelegální migrace v Itálii, tak tady máme ty statistiky přes moře, takže dnešnímu ránu 1.2.2023 máme celkem 4962 nelegálních migrantů. Za stejné období minulého roku to bylo 3035 a v roce 2021 1039. Takže vlastně tady máme za celý leden těch 4962, protože ke dnešnímu ránu tam ještě žádný výsledek nebyl. Koho tady máme? Máme tady jako první skupinu pobřeží Slonoviny, pak Guinea, Pákistán, Egypt, Tunisko, Afghánistán, Sýrie, Bangladéš, Eritreju, Kamerun a další. Takže toto je opět informace, která je velice důležitá, protože bohužel tyto příjezdy mají také své následky a důsledky. Čelíme v Itálii řadě problémům z řad
také nelegálních migrantů, ale nejenom, i třeba druhých generací a tak dále, jsou tam baby gangy, napadají se občané každým dnem, jsou vidět videa, kdy si někdo vybere nějakého občana, nějaká skupinka a prostě ho třeba zmlátí nebo mu berou věci a tak dále. Takže pozor na to. No a podíváme se, co tak rezonuje ještě v Itálii. A podíváme se na trošku úplně jiné téma. Co se týče šílenství, jak se říká v Itálii, virohvěst, virostar, tak to stále pokračuje, šílenství tedy, které se váže na covidopandemii. Máme tam stále našeho velkého Burioniho, Roberta Burioniho, vědce, který stále nějakým způsobem bojuje proti těm, kteří se rozhodli se nenapíchnout. No a v těchto dnech je v jeho hledáčku Djokovic. Jak píše můj oblíbený autor Claudio Romiti, který publikoval tento článek, ke strávení toho, co napsal virolog na Twitteru, den po vítězství Novaka Djokoviče na Australian Open, však potřebujete industriální dávku Alka-Salceru, což je prostředek proti kocovině. Takže prakticky jeden virolog z Pesara napsal: kretén Novak, co vyhraje olympiádu, se nestane inteligentní osobou, ale olympionickým kreténem. Samozřejmě toto vzbudilo velkou lavinu kritiky na různých sociálních sítích. Mezi mnoha je jeden, který v několika řádcích mimořádně účinným způsobem shrnuje jádro Burioniho nepravděpodobného dlouhotrvajícího vzteku vůči skvělému srbskému tenistovi. Nechápu, jak může být jedinec označen pouze na základě lékařské volby, zvláště uvážíme-li, že Djokovic nikdy nedělal propagandu hnutím Novax. Říkám to jako přesvědčený očkovaný člověk. V roce 2023 bychom už měli tuto hysterii překonat, takže toto byl jeden komentář ze sociálních sítí. Takže vidíte, že ze stran, například zde se mluví o Burionim, ze stran tedy těchto virostar, těchto televirových hvězd, stále pokračuje hysterie a nabádání a tlačení a opravdu už toho mají plný zuby i očkovaní lidé. A nyní bych chtěla připomenout jedno důležité téma. Genetická a genomická data osob. A na toto téma promluvil na 50. schůzi Poslanecké sněmovny 24. ledna 2023 poslanec SPD pan doktor Vladimír Zlínský. Takže já zde cituji: genetická a genomická data osob nemohou být v žádném případě poskytnuta komukoli. Takže ještě jednou, evropský prostor pro zdravotní data a upozorňuji teda, že je to fakt jako důležité, bude se to každého týkat, má být první oborový prostor pro evropská data. Takže těch oborů, kterých se to bude týkat, bude od energetiky až po zemědělství spousta. Ale první to spouští nebo mají spustit na zdravotnictví. Má sloužit ke sdílení všech zdravotnických dat v rámci České republiky, ale také v celoevropském prostoru, a to nejen mezi zdravotnickými zařízeními, ale i pro použití regulatorních orgánů státních, evropských a také pro výzkumné týmy u nás v Evropě, ale i ve světě. Vše má vést ke zlepšení zdravotní péče o pacienty a vývoji nových léčebných metod na základě
zpracování těchto dat prostředky umělé inteligence při údajném zachování bezpečnosti těchto dat. Rozsah dat, která se mají sdílet pro regulatorní a inovativní procesy, je velmi široký. Já to tedy zmíním, čeho se to týká. Tak dávejte pozor, má se to týkat nejen dat ze zdravotních záznamů, ale i dat s dopadem na zdraví lidí, včetně sociálních faktorů, vlivu životního prostředí, chování jednotlivců i skupin, obyvatel, genomických dat o patogenech s dopadem na lidské zdraví. To znamená, to je složení genů jednotlivých patogenů a teď to nejdůležitější. Má se to týkat genetických, genomických a proteomických dat týkajících se lidí, obyvatel. Takže já vám to vysvětlím. Genetická data, to je vlastně ten genetický kód, to jsou jednotlivá písmena genetického kódu. V podstatě si to představte, jako kdybyste měli cizí jazyk a bez jednotlivých mezer mezi slovy byste viděli jenom prostě změť nějakých písmen. Genomická data, to si představte tak, jako kdybyste viděli už nějaká slova, mezi nimi mezery, to jsou ty jednotlivé geny, ale pořád je tam ten problém, že my známe, dejme tomu, ta slova, ale neznáme často ten kontext. Proto vlastně se má použít ta umělá inteligence, aby ten kontext mnoha genů, jak se projeví v nějaké funkci člověka či patologii, aby se našla. Takže to se vám chtěl vysvětlit, abyste zjistili, jak je to důležité. Cituji samozřejmě projev pana doktora Zlínského. Genetická a genomická data osob, skupin lidí a nakonec i definovaných populací jsou natolik citlivá a intimní, že nemohou být v žádném případě poskytnuta komukoliv k užívání bez jasného vysvětlení, k čemu mají být použita a k čemu by mohla být zneužita. Je to tedy bezpodmínečně nutné získat souhlas k jejich poskytnutí. A teď poslouchejte nejenom od osob, kterých se to týká, ale i genetických příbuzných. Já tedy už dál to nebudu rozebírat, jenom tady řeknu, že z tohoto důvodu navrhuji tento bod k diskuzi této velivážené sněmovně, jelikož bych rád slyšel názory dalších poslanců a ministrů, které tato nesmírně důležitá problematika zajímá. Děkuji za pozornost. Takže toto bylo čtení z 24. ledna 2023, ale to téma nemá v žádném případě nějaké datové omezení. Je to opravdu důležité, takže jsem to opravdu chtěla připomenout. Písemnou formu najdete na profilu poslance Zlínského na Parlamentních listech. No a nyní, co jsem po volbách přijela zpět do Itálie, tak jsem se bavila se svými přáteli, jaká je tady nálada, jaké jsou tady změny, co se týče této vlády, takže musím říct, že na rozdíl teda nálady v České republice, co já vím, teda mezi normálními lidmi, tak mezi normálními lidmi v Itálii, tak ta nálada je malinko pozitivnější, bych řekla, protože samozřejmě tato středopravicová vláda koná. Jsou tady konkrétní kroky, například Matteo Salvini opravdu jezdí a zařizuje otevírání dlouho uzavřených staveb, silnic a mostů a tak dále. Takže je tady nějaká naděje na nová pracovní místa. A to je velice pozitivní a důležité. Co jsem si povídala s lidma, tak pořád mají takový jakýsi strach nebo možná obavy, protože tady stále se mluví kdesi o těch různých variantách
covidu a opravdu někteří ty virologové tak stále prostě jedou a chtěli by nutit a já nevím co všechno. A opravdu to leze krkem už i plně naočkovaným lidem, protože to je opravdu, jak už jsem se zmiňovala, šílenství. No, vidím tady bohužel jako dost lidí ještě s respirátorem, když třeba venčí psy, tak to, když jsem byla na procházce, opravdu jsem jich docela dost teda potkala, vyloženě na prostranství v přírodě, na ulicích, kde opravdu nebylo moc lidí, jo, nebudu prostě nikoho soudit, ale je tady ještě pořád ten psychologický dopad toho strachu z těch médií, který byl na lidi nějakým způsobem vyvíjen. Takže toto zde ještě, bych řekla, tak přetrvává více než teda v České republice. I když musím říct, že jsem si nemyslela, že budu svědkem takové tragické situace, která je v České republice, protože na tragédie jsem byla více jakoby zvyklá v Itálii. Ano, takže mě to velice mrzí, jsem z toho smutná. Je to taková, jak bych řekla, beznaděj chvílema. Ale samozřejmě nevzdáváme se, že jo, budeme muset nějakým způsobem čelit těm situacím, které přijdou. A co se týče teda té Itálie, tak tady nějaké to světlo v dáli začínám vidět, i když samozřejmě vše nebude hned a i tato země se nachází v drastické situaci ekonomické a vůbec, takže jako pro srovnání musím říct, že ta Itálie teďkonc je asi na tom možná o něco lépe, kdežto v České republice jsme svědky opravdu neskutečné situaci, neskutečným dopadům na občany, co se týče drahoty a vůbec všech možných rozhodnutí okolo, to je naprosto neskutečné, takže musíme se opravdu obrnit velkou trpělivostí a vydržet a snažit se opravdu nějakým způsobem čelit tomu, co se na nás valí.